Čaute diváci, já zdravím, já jsem, jak se budu jmenovat, no já jsem ten, David, jinak přes divkou Zvrtka, tak mi říkají, a dneska tu mám vlog challenge, je to vlastně úvodní video, založil jsem kanál pro tvorbu jako těch challengeů a tak vlogů. Prostě srandovní čedlo. Dneska jsem si pro vás připravil všude známou skořici, tady můžete vidět. Skořice. A ještě červenou sladkou papriku. No prostě, vidíte. Tak. A já si budu moct vybrat. A samozřejmě ne, že to udělám tutok. Vyberu si toto. Ale nebudu se dívat, zamíchám to nějak, což se nebudu vůbec dívat. A vyberu si je. Takže. Tak. Takže si vyberu třeba to tak. Fuj. Vyračit tu skořici. Tam není. Tu skořici dám teda v příštím vlogu. A podívám se. Tak. Pro případ vodu. A když tak jako, když zmiznu, tak budu v kuchyni si vyplachovat hubu, jo. Tak jsem potom neříkejte, kde jsem. Tak, tady mám Tady mám originální lžičku. A nabil si. Jsem zvědav. Kurně, já jsem to celé vysypal. Tak. Tady jak můžete vidět, tak tu je červená paprika. A to si položím. Tak. A teda mám trochu krému to sněst, protože bych to docela jako chutnalo, ale takhle. Tak dobře, 3, 2, 1. Jsem zpět. To se nedalo, fakt přísám. To se nedá, to je ještě bez takového šachto skořice. No tak, když už to tak se nedá, tak bohužel si vyberu skořici. Takže takový, a v příštím vlogu to bude asi něco jiného než skořice teda. To bylo totálně hnusné. To
nevím, no, jestli to... A skořice? Taky nevím, jak. Tak. Jak vidíte, plnou lžičku skořice. Tak ploviny tam dávají. Takže 3. To je hnus. To možná, no. To nějak vypravím potom, no možná. Tak 3, 2, 1, seru na to. Oh. Rom. Jsem do polka. Ještě celkem v poho. To je, jestli myslíte, že bude blbý, já se posedu. Tak. A mám to hotové. Ještě si vypláchnu hubu, protože ta paprika pořád je cítit. Třeba si musím dát novou vodu. No nic, tak to by bylo... To by bylo... No tak skořice není zase tak moc hrozná. Skořice mletá. Tak to by bylo k tomu prvnímu vlogu všechno asi. No jo. Druhý vlog by měl být za pár dní, protože zítra je vysvědčení. Chci říct jenom. Někteří možná, někteří ne. Udělám si Facebook stránky. No a to bude asi všechno už v tomu challengeu a loučí se s vámi David neboli Zvrtka. Čau.